úplně jednoduše vlastně pověz nejdřív, jak dlouho si vlastně v Šinčonži byla, kdy jsi je poznala, aby měli tak jako lidi představu. Zjistila jsem to podle SMS zpráv, protože jsem si to úplně nepamatovala ty roky, ale bylo to rok 2017 až 2018. Mm-hmm. Byla jsem tam necelý rok. Mm-hmm. Bylo to v době, kdy jsem po dvou letech skončila na vysoké škole, jsem odešla, když jsem to nechtěla studovat. Mm-hmm. Bylo mi tehdy asi 20, myslím. A pracovala jsem v obchodě. A jednou, když jsem měla domů, tak na národní třídě mě zastavili dvě holčiny s tím, že potřebujou, že dělají film pro festival Anifilm o Vánocích. Uh-huh. A že to bude něco jako Láska nebeská, tam bude několik příběhů a rovin lidí, kteří různě tráví a vnímají Vánoce. A že mají takový dotazník na mobilu, mi ukazovali, že jsem to zodpovím. Tak jsem říkala, že jo. No a když zjistili, že jsem věřící, tak z toho byli nadšení. A potom mi vlastně nabídli, jakože za oplátku na to. Mají nějakou holčinu tam, která studuje psychologii a zajímá se o Bibli. A když jsem věřící, takže mě chtějí jako na oplátku nabídnout jako nějaké jako schůzku s ní, kdy prostě uděláme nějaký psychologický test a ona mi jako něco řekne a něco ty Bibli a tak. Tak jsme se sešli s tou holčinou, s ní jsem se scházela potom jednou, dvakrát týdně, to první bylo a bylo to jako zajímavý. A jenom vlastně, já to jenom tak jako podotknu, tohle vlastně v době, kdy teda Šinčonži oficiálně mělo takzvanou tu tajnou misi, takže kvůli tomu to vlastně nikomu neříkalo. Uh-huh. A vlastně v té době ještě asi nebyly ani žádný články o nich, ne? Nějaký takový, jako teď se člověk může dočíst. Jako když jsem já narazila na první články, což bylo několik měsíců vlastně potom, uh-huh, kdy oni mi řekli, že jsou Šinčonži, kdy bylo to jako odhalení, to je jejich, kdy mi pustí jako je i video. Okay. Z Koreje, jak je tam prostě strašně moc lidí a bylo tam i nějaké, jak to bylo založeno, kdy to bylo založeno. Mm-hmm. A bylo toho hrozně moc na mě v tu chvíli, jakože jako je velký jako šok a bylo to v angličtině. A to bylo po jak dlouhý době, hele, schválně, jak dlouho ti takhle tajili vlastně, že jsi součástí Šinčonži nebo že tam chodíš, než ti to přiznali? Já myslím, že to mohlo být tak 5-6 měsíců. Hmm. Potom, co jsme se poprvé jako jo. Takže vlastně skoro celý to období toho studia, toho biblického kurzu. No to nebylo celé, protože ne, to není tak jako jednoduchý. Co první chodila si měsíc s něma, pak jsem dostala pozvánku na nějaký předpřípravný kurz na biblický kurz. Mm-hmm. Ten trval asi tak 2-3 týdny a pak teprve začal ten biblický kurz. Okay. A já jsem prošla ty beginners a intermediate a prošla jsem to dvakrát, protože oni mě potom intermediate nepustili do té poslední části. A proč? No. Protože na to nejsem připravena. A čím to bylo tehdy? Co jsi nedodržovala nebo nedělala dost? To nevím, asi jsem úplně nebyla připravena na celkově to, co mi chtěli říct, protože já jsem to tak nějak podvědomě vnímala, že to nebude jenom těch 6 měsíců toho kurzu, mm-hmm, ale že to jako tímhle neskončí a pak už nebudu mít jako volno, ale že naopak to přeroste v něco, kam já úplně nechci. Mm-hmm. A snažila jsem se tohle v sobě hrozně jako si říkat, že to tak není. Že to tak přece nemůže být. Mm-hmm. Ale oni ti tvrdili, že to tak je? Že prostě jenom dokončíš kurz a tím to končí? Nebo ne, právě začalo vyplývat z toho, že to tak nebude. Mm-hmm. A já jsem to nějak nebyla schopna přijmout ani před něma. Já jsem se vytvářila, jako, že po 6 měsících bude konec. Psal se ten test nějaký, tam řekli, jako, že jsem neměla dostatečný počet bodů ten test. Co bylo v tom testu třeba za otázky? Ty ten test dostaneš, ty znáš otázky i odpovědi a musíš se to naučit nazpaměť. A je to vlastně na citáty z Bible ohledně těch podobenství. Mm-hmm. Aby se mělo vysvětlit přesně podle Bible, jako co znamená semeno, co znamená nevím, nádoba, strom a všechny tady tyhle pole. Jasně. Abys to pak jako by mohl
potřebuješ nějaký základ, abys to pak mohl jako učit i lidi, jiné mm-hmm. lidi a přesvědčit je, že máš pravdu. Jasný. A to vlastně celý dělají, protože ona, ta víra stojí na výkladu teda toho zjevení primárně, jakoby. Jo. Oni vlastně furt vysvětlou, že v tom spočívá hrozně velký jako tajemství. Jak ty jsi tudleto jako brala nebo přijímala? Jaký to pro tebe bylo? Ty jsi vycházela z tradičního křesťanského prostředí? Mhm, moje rodina je věřící, tak já jsem věřící majíčka. No, a jaký to pro tebe bylo slyšet, že teda jakoby prostě zkoumání třeba toho zjevení, apokalypsy a takovýhle jako věcí? No, strašně vzrušující, bych řekla. Jo. Protože o tom se normálně jako nemluví. Jako vůbec se o tom nemluví. Ta knížka se tak jako ignoruje, protože ji stejně nikdo nerozumí. Jo. A když oni už ze začátku začali s výkladem té Bible, já jsem, sice jsem křesťan od malička a měla jsem první přijímání a birmování, ale nikdy jsem nepřečetla celou Bibli, nikdy jsem se o to nějak vážně zajímala, když jsem chodila do náboženství jako dítě. Tak to, jak oni mi to vykládali, nebo jaké to jejich učení, bylo pro mě hrozně překvapivé a ohromující, bych tak řekla. Hmm. Strašně jakoby takové... Bylo to prostě napínavý, jakoby vlastně odhalovat o té svý víře, no, jakoby něco takového. No, to jsem jednou řekla, že připadá, že ta Bible je úplně detektivka. Jo. Že tam je prostě skrytý poselství, že to je nějak jako napsané obrazně, ale že to znamená vlastně něco úplně jiného. Jo. A to se jim líbilo, ne asi? No tak samozřejmě. Jasný. No. Hmm. A... Jako když to takhle vezmeme, tak teoreticky ten samotný biblický kurz má podle tebe nějaký jako negativní rysy, nebo jde tam fakt jenom o to, že to je vlastně jako přípravka na to, aby pak tě zmanipulovali? Já nejsem schopná posoudit, nakolik ten jejich výklad by mohl být pravdivý, nebo teoreticky pravdivý, když se jedná o víru a výklad něčeho. Jasný. Ale dává to strašný smysl. Vím, že tehdy jsem si říkala, že je to úplně neskutečný, jak hrozně ty věci dávají smysl. A že jsem nikdy v životě jsem nezažila nic takového. A co bych chtěla říct, tak na tom kurzu, tam si většinu času si strašně šťastný. Já jsem tam několikrát zažila situaci, kdy jsem brečela štěstím. Vděčností vlastně za to, co se mi jako dostává. Že je to hodně, hodně silný. Jo. Cítíš se tam dobře. Jo. Ono to souvisí s tím love bombingem, ne? Oni se o tebe jakoby vlastně starají, protože pak holčiny říkali, že když už je člověk ten vevnitř, ten pracovník, tak je to úplně, že jo, vlastně opačný. Ale je pravda, že ten začátek je vždycky hrozně hezký, že jo? To je jako nějaký zamilování, ne? Možná. Do nějakého, jako když se člověk zamiluje jako teda do nějakého třeba týpka a pak, ale tušíš, že možná má nějaký, jako, že nevíš, co dělá za práci, že možná jestli náhodou není dealer, ale člověk to tak jako ignoruje a pak se to zhorší, víš co, takový klasika, jo. No. Hele, to je moc pěkný, ten začátek. Jo. No a kdy teda, v jakém okamžiku oni přistoupili k tomu, že ti řekli tu pravdu? Já ti to neumím říct úplně přesně, kdy v tom časovém sledu to bylo, jasný, protože to mám trošku pomotený. Ale myslím si, že to bylo někdy v těch středně pokročilých, kdy si mě vzali jakoby stranou před lekcí nebo po lekci do takové malé místnosti, kde byla ta kanzaným, čeptazaným a ten můj Secret Angel a pouštěli mi tam to video. Ty mi jako vysvětlili, kdo jsou, co jsou, proč, jak, co dělají. A... No a jak ti to uvedli? Oni ti řekli, hele, teď se podíváme na film a najednou ti pustili film, ve kterém jsi se dozvěděla, že tě lhali. Nebo ti řekli, hele, teďka ti řekneme něco důležitýho, nebo jako co to bylo? Jako připravili ti na to nějak? Oni ti na to připravili celou dobu. Aha. Tak nějak. Nebo ty jako tušíš, že to, nebo po nějaký době tušíš, že to není obyčejný biblický kurz. Ty jako tušíš, že asi tam něco úplně nebude OK. Ty víš, že o tom nemáš mluvit. Ty vnímáš ty narážky těch členů na ostatní církve, které jsou hodně... Jo. Čím díl tam si, tím víc jakoby otevřenější oni jsou a tím negativní ty reakce.
na ostatní lidi a lidi, co jsou v jiných církvích, jsou takový hodně. No jak mluvit třeba o těch jiných církvích a o těch lidech? To mě zajímalo teda. Zprvu jako neutrálně. Jasný. To já jsem zažil taky, že všechno skvělý a duhový. No jakože, že prostě tak, jak kdyby mluvili o satanovi, protože oni to berou jako jedno. Hmm. Lidi jsou pod chládou. No třeba příklad, jako jaký věty třeba tak jako říkávají o nich, nebo jako jakým způsobem se o nich baví. Jakože, hele, ty katolíci, ty nám zase dělají problém, to je ten satan, nebo... To ti asi neřeknu, protože si to nepamatuju. Jo, jo. Ale vím, jak jsem vnímala, že moji rodiče jsou věřící a když jsem teda náhodou jela domů na víkend, když byl čas, a šla jsem s ní do kostela, tak vím, že mě těch lidí tam bylo hrozně líto. Mm-hmm. Na kněze jsem byla naštvaná, že jsem tam několikrát i brečela. A strašně jsem je chtěla jakoby, hlavně tu svoji rodinu odtamtud dostat. Jo, jasný. Jakože zachráním, přesně fakt věřila tomu, jo, že jsou teda v té špatné nějaký satanské církvi. Že jako dělají úplně nesmysly, že vůbec se nechovají to, co je napsané v Biblii a že... No ale jaký rozdíl hlavní si spatřovala v tom, že oni nežijou podle Bible? Kvůli tomu, že nechápu to zjevení, nebo jak to vlastně tam jako je? Kvůli tomu, že ta jejich víra je taková jenom, že řeknou, že v něco věří, ale že to vlastně vůbec nic nedělají. Jasný. Tak to nazývají tou pohodovou vírou, ne, že vlastně, jasně. A oni jako říkají, že stejně jako Židé, že aspoň Židé, když čekali na příchod toho svého spasitele, tak se fakt ty Bibli jako učili z paměti a jako měli, nebo znali ty podobenství, ale stejně ho nepoznali. Jo. A že dnešní křesťané nedělají ani to. Mm-hmm. Oni jakoby nevyhlížejí nebo nečekají na nějaké znamení toho, že má přijít. Mm-hmm. Druhý příchod Ježíše, ne? Jasný, jasný. Chápu. No, takže tohle to ale je takový soft, už jako vlastně příprava na to, co pak popisou ty holky vevnitř, jak tam je třeba i to fyzický jako faktýrání a takovýhle věci, že prostě ty lidi... Ty třeba, když tam byla do té fáze, kde jsi byla, tak jsi zažila někdy to, že tě třeba přesvědčovali, že třeba máš méně spát, protože musíš něco udělat, nebo že řekli, to je v pohodě, to rozpíš jindy? Nebo to tam prostě ani nehrálo roli nikdy? Jo, hrálo. Ono... Jak jsem to prošla, ty první dva měsíce, nebo dva měsíce, ty první dvě části, kterýma jsem prošla a pak jsem je procházela znova, tak potom už to bylo úplně jiné, jiný level. Oni na mě byli tvrdší, nebo jakoby, no asi tvrdší bych to řekla. Hmm. A pak už byly i ty sobotní nějaké akce, kdy se dělali nějaký hry a někam se chodilo a tak, kterým jsem se strašně vyhýbala a vím, že to vlastně blbě. Jo. A pak byly prázdniny, léto, a já jsem chtěla jít na dovolenou se svým přítelem. Mm-hmm. A řeklo se mi, že bude týden prázdnin jakoby pro celou tu organizaci. Mm-hmm. Na začátku července. Takže jsem naplánovala dovolenou jako na ten týden. Samozřejmě s oběma víkendama, což byl problém, protože víkendy nebyly myšleno, bylo myšleno těch 5 dnů, takže už s tímhle byl problém. Když jsem se vrátila z dovolené, tak jsem byla nemocná a zůstala jsem u rodičů, což byl další problém. Oni mě nutili do toho, abych přijela zpátky do Prahy a abych přijela hned, co nejdřív, protože už jsem jako dlouho bez slova. A pak později... Bylo ti to někdy divný už v té době, že tě tak tlačí? Jo, nebo jako jo i ne. Já tomu i vlastně těm fyzickým věcem, co oni tam potom dělají v té církvi, já tomu jako rozumím, proč to dělají z hlediska toho, čemu oni věří. Já tomu jako fundamentálnímu výkladu toho, no jasný. Ty jsi to brala taky jako, že tě vlastně někdo jakoby disciplinuje, ne? Že jakoby chce, aby si byla teda, vede tě na tu správnou stezku, ne? Tím, že ti napomíná kára. Jo, ale hlavně ty jako musíš být neustále poslouchat ten výklad, aby tě jakoby ten svět toho satana nestáhl zpátky do toho moře. Jo. Protože to nejsou jenom ty přednášky. Ty máš přednášku, pak 3x, 4x týdně nakonec, která trvá tak 3-4 hodiny a potom dostaneš, později jsme dostávali nahrávky těch lekcí, dostaneš papír,
který musíš vyplnit a ty si tu nahrávku musíš poslechnout znova, protože ty to bez toho nevyplníš. Mm-hmm. Takže si na přednášce, si dáš 3-4 hodiny večer, přijdeš domů, ráno stáváš třeba do práce, jak jsem stávala dřív, po cestě do práce i v práci. I po práci jsem poslouchala tu nahrávku, vyplnila ten papír, protože další den jsem šla znova na lekci. Do toho máš schůzky s různýma těma lidma, schází se jak s Kanzanem, Čantazanem, s tím svým Secret Angel, máte různý úkoly, co máte dělat. No, tohle to mě vysvětli, prosím tě, ty s Kanzany a Kačatampy a tuhle ty. No nevím, jestli to dělají i dneska, ale předtím co to je za názvy, no? Nazývalo, jako, to jsou korejské názvy, no. Prostě nějaký tý hierarchie. A no. Kanzanim je ta Kanzanim, lektorka, no. Kanzanim je ta lektorka, co ti okay. to vypráví. Uh-huh. A Čantazanim jsou dvě na tu třídu, které to mají jakoby jako rozdělený na půl, uh-huh. s kterýma ty pak děláš tu reflexi po té lekci. Jasný, rozumím. Takový podvedoucí tak. vlastně. Uh-huh. Tak. A Sanzanim je Manhilí. Sanzanim je Manhilí a ten tak. tam je jak? Ten tam jako toho pustí. V televizi. Ne, ale říkám, že jsem mu Sanzanim, jako ten název. Kanzanim, jo, Čantazanim. Aha, jasný, takže ono to má. Mm-hmm. A ještě si říkala, co je to ten Secret Angel? No, to je ten, kterého dostaneš do dvojice. Ty ze začátku nějakých, nevím, prvních pár měsíců nevíš, že to není student, ale je to prostě člověk, který už je v církvi a má za úkol tě hlídat, on tě třeba doprovází domů na tramvaj, dělá s tebou různý úkoly a vlastně je to člověk, vlastně je to jediný člověk, s kterým reálně se tam nějak víc bavíš. Uh-huh. Oni ti nedovolí uh-huh. se nějak víc jako zakecat s nějakým jiným studentem, to uh-huh. vůbec. Oni uh-huh. to jako dost hlídají, aby... Jo? Jo. Ani třeba, abyste si nevyměnili kontakty a tak? Ne, já nemám na žádného studenta. A jak je to možné, to se tam jako nebavíte, když jdete do té třídy pravidelně, nebo oni vás tak hlídají? Oni tě hlídají, ty máš pořád jakoby toho Secret Angela vedle sebe a v momentě, kdy oni vidí, že jsi s druhým studentem, tak tam za váma někdo přijde. Jo. Jednou jsem měla takovou situaci, že tam byl kočina, který se měl stěhovat, říkal, že se bude stěhovat a já jsem mu nabídla, že mu pomůžu, že mu třeba pomůžu uklidit a tak. No z těch výrazů, co je tam jako ti lidi na sebe házeli, jsem pochopila, že asi se to teda nestane. Pak mu bylo vysvětleno, že se to nestane, že jako mu pomáhat nebudu, že on to má už zařízený a my mu pomůžeme a tak. Já si myslím zpětně, že on se možná stěhoval do těch bytů. Sdílených bytů, jasně. Hmm. Hele, to je teda drsný tohleto. Takže... Jestli tomu rozumím správně, takže ten Secret Angel uh-huh. je prostě člověk, který už prošel biblickým kurzem, ale předstírá, že tam chodí na ty stejné časy jako ty a že je součástí té třídy a předstírá to před tebou, že s tím začíná taky. A dává zpětnou vazbu. Jasný, dává na tebe reporty, prostě bonzuje na tebe všechno, co to. Protože on s tebou chodí domů a tak se tě vyptává, jakože jak to tady působilo a to... A ty to jakoby několikrát někomu říkáš nebo i píšeš o svých pocitech z toho, co se dělo na té lekci. Jasně. Protože po té lekci píšeš reflexi do takového svého deníčku, který tam ale zůstává, ty si ho nesmíš brát domů. Aha. Pak je a ten si oni čtou? No, 100%. Protože že oni ti dají, každý bude jít deníček, do kterého si má psát věci, ale oni ho mají pro sebe. Já. To je skvělý, to je něco jako antideníček, vlastně, když to je úplně přesně opak toho smyslu. Ale myslím, že jsem se hodně načítala, že to stejně nepřečetli. Ale... to je fakt drsný. No, pojďme. No. Pak se jako rozdělíte do těch dvou skupinek, tam je další reflexe, kde jako to sdílíte v té skupince, no a pak ještě... po cestě domů tě doprovází ten tvůj Secret Angel tomu, ty ho vnímáš jako kamaráda, jako někoho, kdo je v tom s tebou, mm-hmm. jako nově a taky. Jasný. Takže mu říkáš zase trošku jiné věci. A v momentě, když řekneš, že něco, že to nezavnímal úplně tak, jak by si představovali, tak se ti jako v podstatě okamžitě ozve někdo, kde je víš a chce s tebou jít na nějakou zkusku, si s tebou něco probírat. Jasný, ale neřekne ti, že to vývodně, že ne? No, samozřejmě. Jasně, jasný. A to, že to byl ten tvůj Secret Angel, že byl nasazený, se dozvídáš ten stejný moment, jako když se rozvíš tu pravdu? Ne, to bylo jindy. Ale neřeknu ti, jestli to bylo předtím nebo potom, to už nevím. Ale bylo to jindy a vím, že nás hrozně potom jakoby chválili, že když oni byli v té stejné situaci, jak my,
a řekli jim tady tohleto, takže to vnímali mnohem, mnohem hůř, že někdo se úplně naštval, odešel a tak. A my jsme to jako celá třída vzali hrozně jako klidně. A oni to připisovali na to k tomu, že už jsme blízko a že i naše srdce je víc otevřené. A čím myslíte, že to bylo doopravdy? Možná není taky možný, že už vás na to právě tak jako podvědomě těma svýma nějakýma větama připravovali. Je to možný, že byli jako zkušenější. Asi jo. Že už to dělali po několikátý, takže už jako ty lidi dokážou líp zpracovat. Jo, to je zajímavý strašně. A nebyla jsem naštvaná, jsem překvapivě nebyla naštvaná, že jo. Se divila. No ty jsi to vzala, jsi to vlastně, protože já si pamatuju, kdy já jsem byl hodně takovejhle v mormonský, se který jsem byl, vlastně tak takový dobrák, tak já bych to asi tehdy si vysvětlil, jakože Ježkovi v oči, to jsem ale vděčnej, že na mě někdo dal takhle bacha. Víš, jakože vlastně... Ale ty to jako tak vnímáš, jako, když se to jako dozvíš jo. A spousta věcí ti tak nějak dojde, jak to asi funguje, tak jo, je to vděčnost toho, že tě jako hlídají. Že někdo má takhle rád, že vlastně tohle dělá někdo pro tebe. Ne? Protože ty chápeš, jakoby, oni to vnímají jako válku. Válku mezi Bohem a Satanem celý a velmi, velmi vážně. Nevím, jestli si to dokáže někdo jako představit, ale myslím si, že když si představíš, že bojuješ na Ukrajině proti Rusku a všechny ty pocity a to, že ty uděláš vlastně cokoliv, úplně cokoliv, aby si zachránil toho tvého kamaráda, který je vedle, tak to vnímají oni. Jo. Oni dělají cokoliv. Oni ti budou lhát, do očí ti budou lhát. Prostě zmanipulují tě úplně jakýmkoliv způsobem, jenom aby tě tam jako udrželi. Jasný, no. Rozumím. Rozumím, no. To je asi taky taková jako věc, vždycky Vojtíšek mluví o těch jako technikách oddanosti nebo těch mechanismech, že jo, jak prostě ono vlastně to, že oni jsou takhle ochotní, obětaví a vlastně i to, že asi oni tohle to dělají pro vás, že jo, vlastně žou vám, mají z toho možná trošku výčitky, ale zároveň tomu hrozně věří, protože věří v ten účel, to je fakt v tom jakoby drží, protože oni to nemyslí zle, nikdo z nich, že jo. Myslím, že mají výčitky. Nemyslíš, že, ne. Myslí, že ne, jo. Oni si to jako vyblokujou. Ne, oni to věří, tě nenapadne oni, vůbec. Oni jako věří, že prostě to je nutný teďko. V téhle době je to nutný, aby tě jako zachránili. Jasný. No, oni oficiálně teda v tom 2021, nebo kdy, no, 20, jo, tak oni upustili, otevřeli tu misi, že jo. Ale přitom, teda já co sleduju, úplně všude, tak oni jedou s tím dál jenom jako trošku chytřejš. Jo, třeba teďka moje kamarádka, tý psali... Já nevím, v Indii se strašně ty vole rozšiřují, takže ona je jako tmavší, takže on jí napsal nějaký Ind. A ten jí zval a taky na sionský centrum, že třeba teď posílá jako na sionský centra různých zahraničních, jakože si doklikáš a teď řekneš si, já nejsem z Indie, ale najdeš si tam, je, oni jsou v Česku, jo, a takhle. Takže tohle dělají a normálně píše i Jonatán, píše a nepřizná prostě ohledně čeho je. Víš, že napíšou dlouho nějaký vzkaz už, ale vymýšlej si i znovu ty organizace různý a tak. Prostě jedou fakt v tom jako znovu. To tak zajímavé. To je stejně jak to, tak oni se taky mě nepřiznám těm akcím, co pořádá to HWPL. No, jak to je teda s tímhletím HWPL? To je jedna z těch, aby teda posluchači pochopili, Ciroková nedávno o tom vydávala vlastně článek. To je jakoby humanitární organizace, pod kterou oni se skrývají. Co jsem slyšel, tak všichni, kdo pracují v HWPL, jsou vždycky členové Shincheonji, tam vlastně nemůže být nečlen. A vlastně je to jenom jejich jakoby způsob, jak oni se snaží, že jo, třeba oni získali fotku s Čaputovou nebo s nějakýma těma senátorama. Oni si udělají fotku a pak oni vám to v Shincheonji jak třeba prezentovali takovýhle věci, když se jim povedly prostě nějaký takhle. To prostě dělají jakože způsobem, hele, podívejte se, my máme tyhle skvělý kontakty. Oni to říkají, jako kdyby ty lidi věděli, že to je Shincheonji, nebo ne? Oni... Nebo to je taky, že i na ně hrajeme tu hru. Že se to přiznává, že i musíme klamat politikům. Jako. Ne, to jako si myslím, že všichni ví, ale oni se prostě snaží, co je cílem jejich, je vytvořit na zemi nebeské království, dostat tam všechny, aby se všechny církve sjednotily do jedné, pod Shincheonji, a aby se Bůh sem mohl vrátit. Oni tvoří nebeské království. Jo. A to teoreticky, kdyby třeba do budoucna Shincheonji pod nátlakem upustili od nějakých těch jako manipulačních praktik a nějakých těch jako krutostí, tak teoreticky ta humanitární práce by jim šla asi ne.
kdyby to bylo, kdyby si to předělali tak, že opravdu jako smyslem je tvořit nové nebe, novou zemi tady, tím, že třeba dělají ekologii, humanitární věci, to by možná fungovalo, nebo ne? Ale já myslím, že cokoliv, co oni by dělali, by fungovalo, protože jejich zápal je neskutečný. Jo. No a není to právě, hele, já si kladu neustále otázku, že není to nejsmutnější věc na Šinčonži, že oni si to hrozně všechno kazí. Protože oni, kdyby neměli ty šílený prvky, který tam vůbec nejsou ani nutný kolikrát, ne? Takže jako, víš co, nebo takže by možná, jako by to nebylo tak hrozný, nebo? Tak oni všechno dělají, to je zase otázka, protože oni všechno dělají na základě toho učení. Ta motivace a ta neskutečná jako výdrž těch lidí a ochota udělat úplně cokoliv vychází z toho učení. Jo. Pokud jim vezmeš to učení, tak ti lidi tohle to nebudou mít, ta motivace zmizí. Ten zápal, že musí věřit, že to je blízko, že musíme hrozně makat. Kdyby se uvolnily podmínky a řeklo by se, jo, můžete spát 7-8 hodin denně, můžete v pohodě, přijďte dvakrát týdně, tak tím by všechno povedlo. To by spadlo do stejné kategorie, jako jsou většina náboženství, jako křesťanství. Jo. Takové to pohodlné, že když neděli do kostela na hoďku, občas si zajdeš na zpověď, teda, že bys měl. A to je všechno. Jasně. Takže oni by vlastně brali to, jako že padají do toho moře. Jasně. Oni musí pracovat, protože teď je ten čas na to. Pracovníci, co děláte? Tak. Jasný. Ty jo. No a zažila jsi tam někoho, kdo by se na to zjištění... V té vaší třídě se nikdo nenaštval, jo? Ne. To je ústý. Kolik vás tam třeba bylo? To je kolem 20, jsem asi 25 max. Ale půlka byla jako ty si týdenčny, takže... Jo, jasný. Takže jako polovina. To je ale teda drsný. A jde to poznat dopředu, který z nich jsou ty Secret Angel, jakože to je trošku poznat? Jakože jste viděli, že tam jsou dvě kategorie lidí, nebo to fakt prostě nepozná člověk, kdo je ten nováček a kdo je nastrčený? Jako zpětně si to uvědomuješ, protože když tam poprvé přijdeš a všichni tam zvou to amen a jsou hrozně veselí a nadšení a to, tak se ti to zdá jako divný, ale říká si jo, tak jsou asi úplně, asi trošku jsou jinde s tou vírou než já. Asi to jako víc vnímají a prožívají, ale je to fakt jako extrémní, to je jejich nadšení. Jsou neustále, nebo vypadají, neustále happy. Pořád se smějou, všechno je růžový a hodně tam se řve to amen. Ale to je návykový, to jsem pak taky řvala. To je jako, a amen se říká jako, že to je potvrzení toho, co ten člověk řekl. Jasný, já vím, no vždycky při těch, takže oni něco řeknou a všichni amen. Já jsem se bál, že mečí poprvé. Já jsem nevěděl, jsem si říkal, proč mečí všichni? A jednou mi to pak vadilo, takže vždycky za mnou byl jeden týpek, jeden s kravatou žlutou a ten vždycky takhle hrozně ječel hlas, jo. Takže pokaždý, já když jsem tam chodil teď, pokaždý, když to udělal, tak jsem se na něj hrozně pomalu otočil, zpříma se na něj podíval a on dělal, že nevidí, takhle koukal furt dál na to pódium a pak jsem se zase otočil a přestal teda tak nahlas meče díky tomu. Ale žlutá kravata, tak to je jasný. Že? To je jasný, no. Že to je... Hele, ty jsi taky ve žlutým dneska, není to krásný? To je záměr. To je Šimonův kmen, jo? Ano. Výborně. Protože dává to smysl v mojí hlavě, nevím, jestli to dává smysl, když to řeknu nahlas, ale já jsem asi ještě potom 2 roky určitě měla problém si koupit cokoliv žlutého. Fakt, jo. Že se ti úplně znechutila ta barva. Jo, protože jsem... Protože se mi hned vybavil jako Šimčan. No jasný. No já to sleduju, já vždycky, když vidím teďka tuhle tu barvu nebo žlutý srdíčka, tyhle barvy, tak hned každýho podezřívá, jakmile mi pošlo žlutý srdíčko, jak si říkám, jestli to není Šimčanži. Vždycky mě to strašně vyděsí všude. Takže teďka jsem si to vzala jako na takovej svůj osobní protest, že už s tou barvou nemám problém. Wow, to je hodně dobrý. To je hodně dobrý. To se mi líbí. Protože po 5 letech se bát si vzít něco žlutého je trošku na hlavě. Že jo. To je ale zajímavý, no, že, ne, já to naprosto chápu, no, ono pak člověk jako toho má plný zuby. No, ale jak se ptali, jestli jsem někdy cítila ten tlak, jak jsem říkala, dovolený, že mi nutili, abych jako přijela hned, tak pak byla ještě jedna věc, asi měsíc potom, protože ty, když máš nějakého partnera, není to tvůj manžel, to je potom něco jiného, když je tvůj manžel, tak je... Největší snaha ho dostat do té církve. Jo. Pokud je to tvůj přítel jenom, tak je největší snaha, abyste se rozešli. Jo. Takže jsem potom dostala
vážné doporučení, no. Že pokud on to se mnou myslí vážně a chce se mnou zůstat, tak se určitě nebude, tak určitě nebude vadit, když spolu nebudeme spát. Tak jsem to udělala. A co on? No velmi nadšen, že? Samozřejmě. Jasný. A to je ten aktuální, nebo to už je jiný? Ne, to jiný. Jasný. A vedlo to opravdu, dovedli vás tehdy díky takovýmhle postupným jako zásahům do toho vztahu k rozchodu? Ne. Ne, nepodařilo se to. Ne, tak to je dobře. Dřív si odešla, než se jim to povedlo. Tak to je dobře. Super. No a takže takhle na to tlačila a oni to jako, vyptávali se na to třeba pravidelně, jestli to teda dodržuješ? Nebo... Ono to bylo docela rychlý, když jsem to jako uskutečnila, protože mi to jako řekli. Jasný. No, ale v té době už mi začínalo být jasný, že pokud já tam budu dál, tak my dva spolu nebudem a že já mít rodinu nebudu. No, protože to v Šinčonži bývá velice běžný. Já vždycky, když jsem se jich na to ptal, tak tvrdili, my milujeme děti, my podporujeme manželství, my nikdy neříkáme, aby se někdo s někým rozešel, když není v církvi, blablabla. Ale teda realita je taková, že oni nepodporují, aby lidi zakládali rodiny v Šinčonži, nebo? Ne, protože ty máš mít jako, já si to aspoň tak myslím, že ty máš mít jakoby na prvním místě Boha a v momentě, kdy ty máš jakoby partnera, tak je tohleto jakoby trošku ohrožený. Tvoje jakoby pozornost je rozpílna, což není vůbec žádoucí. Takže si myslím, že to vůbec není podporováno. A co ty manželé, když jsou v církvi, už jsou manželé? Ty pak mají taky žít třeba celibátně, to nevím, veď? To nevím, ale myslím si, že to asi ne, ale... Jo. Ale třeba děti by neměly furt mít další, nebo jo? Nebo jak to vlastně je s těma dětma? Já jsem slyšel od různých holek příběhy, že prostě co nejvíce snažili, aby neměli děti, že jednu holku vlastně jako jí tak nějak jako poradili a přesvědčili, aby šla na potrat radši, aby mohla sloužit prostě dál. No jasně, protože ti to jako zpomaluje. To máš jakoby, a slyšela jsi třeba jakoby příběhy nějakých holek, nebo víš po nějakých dalších, který si myslí, že pod tuhle těm by šli jako si vzít vlastně jako dítě takhle? To zas nevím, ale vím, že tam byla jedna a ta byla už v církvi, 100%, a tam měla dítě, malý, černouška, to bylo, hustý, nevím. A toho vždycky hlídali jako prostě někdo, když byla lekce, tak ho někdo hlídal někde venku, že s ním byli. Jo. Ale je to prostě, oni proto jí hledají jako mladý lidi, svobodní lidi, protože oni prostě potřebují, aby měli dostatek energie a času na to, aby mohli co nejvíc pracovat. Jasně. No jasný, protože jejich cíl je prostě totálně ty lidi vydřít jako vymačkaný citrony. Místo toho, aby jim dali ten čas a měli ty rodiny, ne? Protože ono by měli víc členů přece, kdyby rodili děti. Ale oni budou mít rodiny. Jako oni budou mít. Ale až na to nastane ten správný čas. Třeba až jim bude 500 let v miléniu. Třeba. Protože oni jako věří tomu, že dostanou věčný život. Jo. To máš neomezené množství času. Jasný. Ale ty všechno budeš moct mít, cokoliv si namaneš, ale ne teď. Jasný. Teď musíš pracovat. No. Dokonalý. No. A ještě jedna věc, jako k tomu, jak neustále do tebe lijou to svoje učení, tak to mě dostalo asi nejvíc a vlastně s tím mám problém do dneška, že oni ti řeknou, že cokoliv se ti stane špatného, nevím, že potkáš bezdomovce, co ti začne otravovat, že nevím, něco ztratíš, někdo tě okrade, tak máš přemýšlet nad tím, proč se ti to stalo, co ti tím chce Bůh říct, ať se děláš špatně. A ty vlastně neustále si v tom jejich učení. Pořád. Ty jako nepřemýšlíš v podstatě nad ničím jiným, oni ti to nenavolí. A jako nemáš čas, já jsem strašně chtěla, vždycky v průběhu toho kurzu, si jako nějakým způsobem trochu ověřovat to, jak oni mi to vykládají, tu Bibli. Jako něco si o tom zjistit, ale ty na to nemáš čas. Nemáš. Vůbec. Protože tě furt tlačí, furt tě spamujou. Jasný. A navíc ty začátku nevíš, že tě spamujou i ti, kteří předstírají, že jsou tví kamarádi, ale jsou vlastně jakoby pracovníci, že nějaký. Tak. Jasný. Jo, to je zahlcení, to je vždycky tak, no. No, strašný. Já jsem byla hrozně unavená už. Protože já jsem pracovala, jsem měla normální práci na plný úvazek a když jsem nebyla v práci, tak jsem byla tam. Jo. A vlastně nic jiného jsem nedělala.
No jasný. A jako jet někam na víkend, to byl problém. Já jsem hrozně málo jezdila domů oproti svému normálu za svýma rodičema. Jo. A vím, že i oni to vnímali špatně. A můj přítel, to je jako náročný, velmi se vůbec divím, že se mnou vydržel tehdy. Jo. No a řekni mi, někdo v té době z tvýho okolí tušil, že to je sekta? Nebo ty jsi to vlastně nesměla nikomu říct, že to studuješ, jo, v té době? Nebo řekla jsi to někomu? Věděl to ten můj přítel? Jo. Že to jako nejde. Dnes no jasný, no. Kam chodíš, jo, to by tě podezřívá. No. Tak co jsi to myslel, no, že jsem asi magor? Ale věděl, jako dostupoval si, že to je Shincheonji sekta z Koreji? Ne. Ne, to netušil. Ne, on to nezjišťoval. Ono to taky nebylo tehdy fakt tak jednoduchý, ne? Když to byly začátky, jo. Ne, jako něco si našel o Shincheonji, myslím, že od Vojtíška. Jo. Já jsem to jméno znala už teda jako od nich. Mhm. Protože oni co říkali o Vojtíškovi? On je jeden z největších, že jo, bojovníků proti Shincheonji a v 90. to byl hlavní bojovník proti sektám, tak... No, že to je jako hlavní jako člověk tady v České republice, skrze kterého bojuje Satan proti Shincheonji. Jasný, on je hlavní. Jako, že to je jako úplně zlo, ten člověk. Total. A říkali vám prostě dát pozor na něj, neříkat mu nic, nebo tak. Tak. Hmm. No. Jasný. Takže potom, když jsem jako odešla, tak jsem měla tendenci jako o tom s někým mluvit. Mm-hmm. Samozřejmě mě napadl tady tenhle člověk, mm-hmm. protože jsem i někde četla, že s ním někdo mluvil už. Mm-hmm. Z těch lidí. Jo. Ale já jsem... Vlastně mě odradilo to, že jakoby oni ho pojmenovali jako... Toho satana. Rozumím. No, ale ten je skvělej samozřejmě. Ten vždycky ti určitě pomohl. No. Takže jsi za ním ještě vlastně nikdy nebyla, ještě jsi ho nikdy nepoznala. No, on byl ten, já totiž v době, když jsem první dva roky, když jsem zkoumal Shincheonji, tak jsem sice podezříval, že to je trošku sekta, ale myslel jsem si, jako, že fakt jenom taková ta pohodová sekta, kde jako vymejvačky trošku divný, ale nic hroznýho, jo. A Vojtíšek byl právě ten, kdo mě pořád jako tak říkal, pane kolego, ale jako pozor na to radši, jo, a oni prostě lžou strašně. A já jsem v průběhu těch let fakt jako postupně zjišťoval, jak lžou a vlastně... Hodně mi pomohlo ten jeho nedávný článek, jak popisovali o těch ovocích, stromech, že jo, a tak. Tak to je fakt drsný, no. No vlastně ten Secret Angel je ten lístek. Jo, jasný. Asi jiný názor. Jo. Jo, to oni můžou ještě měnit takhle, to je hezký. Hele, a jak se mluvilo o Imanhee prostě, jakoby v té době, když tam byla ty? Moc ne, nebo jo? Později. Hmm. A... Zas tak bych řekla úplně moc ne, ale podle mě čím jakoby dál seš, říkám, já jsem nikdy neprošla tím třetím, tou třetí částí. Třetí pekelným okruhem. Tam se to asi hodně jede. Jo. Ale vím, že někdo říkal v nějakém videu, že tam moc nemluví o Ježíši a tak, ale s tím bych úplně nesouhlasila. No to jsem právě byl dost udivený, protože ono v těch vnějších, to je hodně prej na Ježíše zaměřený. Ale oni pak, jak vám vykládali toho Ježíše? Mně totiž pak ty členky tvrdili, že vevnitř se věří v tomu, že není Ježíš Bůh. Ale že to je jakoby, jak jako řekněme, poslal. Něco pro mě, jak to vnímají jehovisti třeba. Mm. Jo. Ale že pak jako Ježíšovo božství, že tam jako ve skutečnosti není věření. Ale v tom kurzu se asi tvrdí, že jo. Jo. Jako co já vím z jejich učení o Ježíši, tak že Manhili je druhý příchod Ježíše. Až takhle to říkali, jo, přímo. Jo. A že on, že Manhili dosvědčuje tady tohleto svědectví na našem světě a Ježíš to samé dělá v posmrtném světě pro všechny ty, co už umřeli. Jasný, hustý. No počkej, takže, protože teďka oficiálně tvrdí, že on je jenom zaslíbený Jan. A že to je rozdílná postava než jakoby druhý příchod Krista, ale tehdy tvrdil normálně, že to je prostě jo. On je druhý příchod Krista. Hustý. Hm. To oni už se dávají asi pozor, no. Tak možná to neříkají, jako řeknou, že to až někdy. Jo, až někdy později, až jo. Až někdy ti to řeknu. Jo. Hele, mě by strašně zajímalo, jak právě vůbec třeba ty lidi, co jsou v nějakém tom vedení tam, ještě vůbec ví, co se správně říká, protože přece v každém tom stupni, kam vkročí, zjistí nějaký další věci.
A tak přece v nějakém momentě musí ti být jasný, že vždycky seš ještě v nějakém stádiu, kde jakoby to před tím lidem, nebo jim to přijde jako to postupní zasvěcování do tajemství božích, asi ne? Asi jo, protože oni to jako říkají tak, že to, oni ti můžou říct vždycky jenom to, na co jsi připravený. Jo. Protože kdyby ti toho řekli moc, tak by to bylo příliš velké světlo pro tebe. A jakoby... Stáhla by se z toho světla. Ano. Hmm. Jasně, zvykají nás postupně. Takže oni ti to jako musí tak aby tě tam udrželi. No? Jo, rozumím. Aby si to pak jednou mohl vyslechnout. Jo. Hele, tohle to je strašně právě hustý, protože ono... Je zajímavá věc, český zákon, my teda nemáme moc dobře udělaný zákony jako o sektách nebo o tuto, ale při registraci náboženského hnutí je tam jedna pasáž, kterou teda zase opět nikdo ani nevynucuje, ani nevyžaduje, ale je tam oficiálně z těch 90, že žádný náboženský, ta náboženská organizace nesmí tajit část ani celou svoji nauku. Mm-hmm. Jo, ani část nauky, že nesmí. Prostě, že není možný, aby člověk vstoupil do nějaký organizace a teprve potom se postupně rozvídal jako nějakou tu nauku a taje a takovéhle věci. Takže tohle by bylo všechno jakoby vlastně... To by byl důvod, proč by se neměli správně registrovat, jenomže tady to obcházejí ty hnutí tím, že se prostě naregistrujou a čau. Tak oni se neregistrují, oni se zaregistrovali v tom roce 21, ne? Jak se otevřeli? Jo, ale jako sdružení, ne? Myslíš, nebo... Já nevím, ne, podle mě se registrovali jako nějaká církev, ne? Jo. Už, ale nevím, bych kecala. Asi nejsem, já mám pocit, že mezi těma registrovanýma snad ještě nejsou. Nevím, taky. Já mám pocit, že když jedou pod zapsaným spolkem. A jak to je třeba s penězma? Vy jste dávali, že jo, nějaký dary finanční? Desátky. Tak jak je to napsaný v Bibli. A kolik třeba si ty dala, řekněme, za celou tu dobu, co jsi tam byla? Do 20 000. Jo. Protože to je docela taky dost peněz, když si vezme, že vlastně kolik tam mají studentů v každém tom kurzu, pak členové dávají, že jo, ty dávají víc asi. No, to nevíme, ale... A ty peníze, jak jsi to dávala? Kam jsi to posílala, ty peníze? Jako? Na účet někam jim? Ne, vždycky v neděli po bohoslužbě, tam byla taková kasička. Aha. A tam se to dávalo. OK. Jo. Super. Takže fyzicky. Fyzicky. Žádný účtenky k tomu, žádný potvrzení, jasný. Dostávali jste nějaký výkazy o tom, kolik se vybralo? Vůbec nikdo nevěděl, jasný. Rozumím. Vím, že když jsme potom jeli do Frankfurtu na tu promoci, což byla první promoce v Evropě, tak tam byli vlastně všichni. Tam byla celé, všichni to byli v církvi tehdy, plus pár studentů, ale mne moc. To bylo v době, kdy mi vlastně řekli, že mě nepustí dál, že musím jít znova od začátku. A já jsem z toho byla úplně nešťastná, protože jsem chtěla, že to prostě protáhne celý. Jo. A tak jsem řekla, že dobře, že teda půjdu od začátku, ale že pojedu do toho Frankfurtu. Vzali mě kupoju. Pustý. A měli jsme takovou přípravnou, jako připravovali jsme se na to, že jedeme do Frankfurtu, že to pro některé z nás bude příliš velký světlo, protože tam bude ten Manili. A měli jsme lekci, kdy jsme se učili něco zpívat a učili jsme se, jak se máme smát. Jako fakt, jo? Jako fakt, my jsme se nacvičovali, jak se máme smát. Protože my musíme vypadat, my musíme okolnímu světu prezentovat v co nejlepším světle, že jsme tam všichni šťastní v tom nebi. A jak jste se teda učili se správně usmívat? No musí se usmívat hodně, široce. Takhle, řekni, já se usmíval. Jo, ale musí to vypadat jako, že jsi šťastný, to je umělý. Nevím, a prostě tam něco zpíváš a vždycky si něco jako tak tleská a zpíváš, učili jsme si i nějakou korejskou písničku. Možná to nějaká hymna, nevím. No, jak moc je tam zastoupená korejská kultura? Čím si dál, tím víc. Slova, písničky. Slova, písničky, já myslím, že spousta, vím, že spousta lidí, co jsou členové církve, se učí korejsky. Jasný. Jo. Jak jsem tam viděla i nějaké to... To líté, ty materiály, jo. No, tak ta, co tam překládala, byl tam jeden kluk, tam překládal i za nás, a ta, co tam překládala, tak to byla lektorka dřív a evidentně se už naučila korejsky, když překládá. Hustý. No.
A jako tak jasně, že se chcou naučit korejský, no tak když jejich vůdce je z Koreje, tak mu chcou rozumět přímo. No, že to je, já jsem se vždycky ptal jich samozřejmě, jestli tam jsou nějaký ty korejský prvky, jako jestli to, a oni v žádném případě, blablabla. A mluvilo se někdy o Koreji, jakože to je specifický místo, nebo to nebylo, jakože to je svatý místo, nebo tak? Jakože myslím si, že je to vnímané jako nějaká zaslíbená země, jako Koreje, protože od tam teď pochází, že? Jasný. Ja. No. Hustý. No, je to tak. Hele, zkusíme ještě, mě by zajímalo, kdyby si měla teďka přemýšlet, protože ty jsi vlastně viděla spoustu těch věcí, ty jsi první holčina vlastně ze Shincheonji, se kterou natáčím takhle rozhovor, ale už jsem teda včera jsem byl s nějakýma dalšíma, a znaj tě teda taky, já ti je pak ukážu, já to je vždycky nejlepší. A jakoby já jsem si říkal, že na závěr bys mohla třeba říct nějakou jako... Přemýšlím radu jako pro koho, jestli pro ty členy, nebo pro nezasvěcený lidi, nebo možná spíš, možná by bylo i vhodný pro někoho, jako co dělat, když někdo má v Shincheonji blízkýho kamaráda, přítele, rodinného člena. Jak myslíš, jakože postupovat, když někdo něco takového jako zjistí? Protože tlačit na něj jako moc, to asi určitě ne, že ne? Ne, vůbec, ten člověk se ostřihne. A jakou taktiku bys ty doporučila? Poslouchat ho. Mm-hmm. Nenechávat ho v tom samotného tím, že mu řekne, že to je kravina, že by měl okamžitě jako vystoupit, že to je prostě sekta, že tím ztratí svůj život. A tady ty věci vůbec nebudou fungovat. Mm-hmm. Ten člověk ti začne opravdu vnímat jako satana, který ho chce od toho jako odlákat. Yeah. A nenechávat ho samotného v tom, že právě ho takhle ostříhneš. Mm-hmm. Protože když mu dáš to, že mu budeš naslouchat tomu člověku, vlastně tak on si pak počase, když třeba bude mít nějaký i kritický myšlenky, tak tě může pak ventilovat, že jo? On potřebuje nějakého zpovědníka, ten člověk. Super. No tak fantastické. No, ale jako dostat někoho odtamtud, si myslím, není reálné. Ten člověk se proto musí rozhodnout sám. Jo. Takže hlavní asi prevence spíš. Jako u drogově závislých, jakmile už jednou si píchají herák, to už je těžký s nima, že jo? No a nebo tomu člověku jako, jasně, možná mu ukázat nějaký věci, nějaký zpovědi lidí, kteří odešli, ale nechat na něm, jestli se na to podívá. Jo. A vlastně se ho zeptat, jestli opravdu chce obětovat svůj život, protože ty obětuješ svůj život totálně, ve všech směrech, ty neuděláš nic, co chceš ty. Mm-hmm. No jestli je dostatečná jeho víra v to, že opravdu bude mít ten věčný život a pak si to vynahradí. Jo. Protože s tím se tam měla vždycky problém s tím věčným životem. Mm-hmm. Což je hodně trápilo. Protože jsem vždycky říkala, že já nechci žít věčně. Jo, jasný, to je hustý, a co mě na to? No, že si to jenom nedokážu představit, jaký by ten život byl, že to nebude život, který je tady, ale že to bude jako úžasný, krásný život a že do toho dospěje. Jasně, čekaj.